Dobrý den, v Česku stále vznikají nové e-shopy a i mě konec konců píše mnoho lidí, kteří ten svůj chtějí teprve založit. Bohužel si velmi často neuvědomují, kolik to vlastně bude stát peněz. Vytvoření webu nakonec díky různým krabicovým řešením nemusí být zase tak drahé, ale co ten zbytek? Společně s Janem Laštůvkou z Lemonera, které financuje provoz e-shopu, rozebereme jednotlivé části tvorby e-shopu a povíme si, kolik peněz si na ně připravit. Honzo, já tě vítám, ahoj. Ahoj, Jirko. Když ti řeknu, že rozjet e-shop moc peněz nestojí, tak jak takové tvrzení vnímáš? Co mi na ně odpovíš? Co se týče rozjezdu e-shopu a co se týče toho startu, tak myslím, že nejsi úplně daleko, daleko od pravdy. Jo. A kdybych to porovnal s jiným segmentem toho podnikání, tak rozjet kamennou pobočku, dle mého názoru, bude určitě dražší. Každopádně není to zas tak levné, jak si třeba většina lidí myslí. Jo. A to si myslím, že o tom se dneska budeme bavit. A já bych možná jako na úvod rozdělil jako několik částí toho, bych řekl, těch činností, které v rámci e-commerce člověk potřebuje realizovat na nějaký start, provoz a potom rozvoj a expanzi. Ano, každá část sebou nese nějaké činnosti a s tím samozřejmě spojené náklady. Dobře, jak to pojďme udělat? Většina lidí z mý zkušenosti, když přemýšlí o založení e-shopu, tak to první, co sleduje, je ten web. Vymyslet teda nějak, nebo využít, nebo vytvořit nějaký systém, na kterém to poběží. Tak je to ta první část, na kterou bychom se měli zamyslet? Já bych ještě předtím předběhl obecně, když chci založit e-shop, tak ještě než předtím, než ho udělám, tak je potřeba jako se zamyslet nad tím, na tou biznesovou strategii, udělat si nějaký aspoň krátký business model, trošku si říct vlastně, jak chci pracovat s tím, jako co chci prodávat a tak dále. Takže myslím, že tady to sice dneska asi nebudeme úplně rozebírat, ale taková jako analýza konkurence, jo, pořešit ceny s dodavatelem, zjistit si vlastně, co chci prodávat, jestli to dává smysl, tak jako nedílnou součástí a vždycky je to jako extrémně doporučuji samozřejmě na startu dnes to jako nezanedbat. Jo. A častý tip třeba na to je, když tu začínám něco prodávat, tak nemusím hnedka všechno naskladnit. Jo. Můžu prostě vystavit nějaké zboží s delší dobou dodávky a vlastně vyzkoušet si jednoduše na nějakém jednoduchém e-shopu, jako spíš landing page, jestli to zboží nebo o tu službu je zájem, než se jako nutně do toho pustím jako naplno. Takže to je úplně Začít s ten málem, element. jinými slovy. Přesně tak, jako to je, takže to je ten elementární krok, který bych udělal. A to vlastně, a na základě toho pak můžu velmi rychle zjistit, což asi krásný e-commerce, jestli má smysl do toho dál a více investovat. A to zase díky bohu za už dneska jako náklady, za které se dá pořídit, jasně jednoduchý e-shop nebo website, tak přes kterou to potřebuju prodávat. Takže to je jakoby úplně na ten úvod.